Je mezi váma, pravděpodobně. Tak moment. Kde jste vy? Jo, já ho vidím, No. Tady ten barák, sobět. No. Tam tady už někdo otevřel trezor. Ne! Jeden mrtvej. Telefon. Má tam nálety, jo, teďka. Mrtvej. Dobře. Já tady mám všel před sebou. Máš ho před sebou, kupé, vám dolů. Mrtvej. Vidím jednoho v keři. Mrtvej. Má radiaci. No, bolo. Dva běží, jo, vidím. Hit. Minomet. Pustám minomet, já budu kryt. Ať nevylezou doprava. Pust ho tam už. Je tam. Hit. To je zabiješ. Jeden mrtvej. Kde? Nikde dál. Bacha, vpravo, tady před tebou hned. Teď vyběhne do místnosti, anebo tady vlevo. Jo, je za rohem. Tady. Mrtvej. Zabil jsem ho. Mrtvej. Holdy, bacha, vidím z popu, přijde já tam doleva. Jo, je doleva, je tady. Víc doleva. Na tebou, Baldy. Mrtvej. Po dva. Druhý taky. Jeden vyšel ven. Zaběh dovnitř. Jeden mrtvej. Já mám falešnou střelbu. Vidím ho. Tady. Mrtvej. Jo. Flešnul jsem ho něčím. Mrtvej. Jo, vidím ho. Mrtvej. Yeah. Ty, týpek tady. Leva. Další. Já jsem si říkal, že jenom se slyším, ale... Yeah.
Ještě jeden. Dostal do plátu hodně. Je tam pořád? Ne, já mám. Dostal? Je tady. Já je on vybral mincu a má zlomek. Podku střílí. Zabil jsem jednoho. Já jdu nahoru. Vidím ho. Mrtvej. Dva ještě běželi tamhle, dvěte. Běží na baterce, sověte, běží směrem k tobě. Je tvůj. Zaplátva. Hlava. Ty to doráží. Víš co, já to naběhnu. Já se s ním právě. Já to vezmu z této strany a... V garáži. Jde mrtvej? Bachal se věde, nezdechneš, ještě tam jeden. Dostal do plátu. Vidím druhý. Modrý bedny. Mrtvej? Když konec se vyvneš. Mrtvej. Dobrý, paráda. Na rohu. Možná bude v obchodě. To je v obchodě už. Mrtvý jeden. To jo. Dobrá, co? Tam už nikdo ani. V tom místě, kde bude dál. Mrtvej. Dobrý. Pojď na tu jedničku, to budeš mít lepší. Já mám jo. To bude týpek. No. Ty vole. I tam byly dva. Vystřený. Takže. Jak si věříš, kamaráde? Jak si věříš, kamaráde?